Used to break me. Now I just can't. Into the life I know. Every night I try to fight. Now it feels like second sight. Every pain that cut me deep. Now it barely makes me bleed. Aby jsme mohli dojet po ten Ararat. Tady jsem se jim taky zvětšnil. Výborně. Tak dobré ráno ještě jednou. Doufám, že baterka ještě chvilku vydrží. To nevypadalo jako úplně na baterku. Nevím, zima možná, nevím. Uvidíme, no. Tak ještě jednou nejvyšší bod Kapadokie tady. Tak tady už jsme byli několikrát. A tady jsem nebyl vlastně ještě. Kam teď? Tamhle? Tam já nemůžu. Tak musím tady. Tady? 50 a 80, jo. A kde je radar tady? Jsem trošku panické hrůze vždycky, teďka když vidím radar. Ale kde by mohl být? Tak musíme jet 30, no. Já tadyhle jenom, aby se mi to nezasínalo. Jestli to tady někde jde nastavit. Jestli pedu furt 30 takhle, tak se zblázním asi. Dobře, a kde tady je jako, že můžu jet už jako 80? Kde tam byl konec? Ach jo. Tak zase budu mít aspoň nízkou spotřebu, no. A jako užil jsem si to tady, teďka jedeme do Erzinkanu. Zítra bychom měli dojet na ten palác Iša Paša. Pak k hranicím s Irskem, jestli to tam půjde. Kde se odbočuje, až tam, jo. Aha, dobře. No, je to krásný tamhle. Tamhle je to ten hrad.
teď to chytlo na drc. Tak mi řekni, co to ráno dělalo. To asi nebude baterka. No, asi pojedu 50, tak to pojedu 10 hodin. Ale nevadí, jdu jako v klidu. A už se veze balon tady, složený. Zase, prostě, kde je ta hranice toho, že se mi tady změní radarbot z 50 na 80. To fakt nechápu. Pevný radar, jo. No, já to musím teďka zjistit. Se to bere i takhle z té druhé strany. To je nádhera tohleto. Nahráváme. To je nádhera. Takový, jako kdyby stolový hory, ale bez stolu. To je jako bez té desky nahoře. Tohle je pěkný. Dáme ty hory, vidíte to? Tak to je neskutečný. A to je jenom nějakých 2,5 tisíce, 3 tisíce. Doufám, že u paláce i však palác nebude sníh, tyjo. Protože jestli jo, tak tam jedu teďka zbytečně. A teď jsem natankoval a mám tam normálně dojezd 310, to jsem nikdy neměl. Jak je to možné? No, to tak uvidíme, no. Když tam bude sníh, tak to se musím obrátit a jet zpátky, že jo, jako já nepojedu ve sněhu. No, ale teď zítra pojedu na ten Dagobah Yazad, nebo jak se to říká. A do půlky prostě bude v pohodě to, tak tam zkusím dojet. Aspoň. Ale ty silnice asi budou protažený. Tohle to je jak v Kyrgyzstánu. Taky všude kolem hory, krajina se začíná měnit. Jedu, čučím, kochám se, no, a nekoukám se. Prostě nepozorníš, že jedu rychlejc. Nice. We were born in the storm, and storms don't die quietly. Sorry. Mě úplně bere dech tohleto. A to ještě není Ararat, jako, jak ten asi bude vypadat. Kolik to může mít metrů, proboha? Já jedu teďka, kolik jedu? Nějakých 1100. No, dobře, no. To jsem úplně z toho konsternovaný teda. Škoda, že na té kameře to nebude tolik vidět. Teď jsem se silnice tady najížděl do vesnice Sultan Thani a říkám si, jestli by tady nemohl být nějaký karavanseraj a je tady. Jako jsem chtěl navštívit vlastně, jak jsem byl v Chisaru. To vypadá nádherně tohleto. No, někdo sem jede, tak možná, že výběrčí vstupného. He? Still screaming through the pain.
kurva. Jenny crying at the sink, mascara running mixed with drink. Said this road will leave you dead. Kane just smiled and shook his head. Every engine roared tonight, feels like war coming alive. Every outlaw riding near knows tomorrow disappears. Old church burning by the hill, crosses glowing through the still, like heaven trying one last time to save these hearts from suicide. Raise your bottles for the damned, for every outlaw who still stands. And if tonight becomes our grave, at least we rode without chains. Byl jsem teďka, po cestě jsem potkal Sultan Khání, zase karavanseraj. Tak jsem tam přijel, přijel na vozíčku a že to chce jako zaplatit. A já mu říkám, no já bych rád, ale já nemám peníze. OK, tak to zaplať přes IBAN. Já mu říkám, no já nemám data. Což teda, jsem data mám, že jo, samozřejmě, ale nicméně nechtěl jsem mi to platit takhle na nějaký účet bláznivý. Tak on říká, no jo, tak jdi, tak si to ještě mě upozorňoval, co tam bylo zajímavého. Takže uvnitř byla normálně obraná věž, pak tam byla asi mešita, pak tam bylo místa pro koně, byly tam místa pro spaní, měli tam jako každý svoji komnatu, pak tam byl hamán, to znamená lázně. No úžasný to bylo, úžasný. No, zalítal jsem tam dronem taky na chvilku, pánovi jsem poděkoval a já teďka jedu zase rychle, protože tady 50. Nevím. Všichni jedou rychlejc. Proč jedu já 50 zase? Takže teď tady byl normálně zase policejní kontrola, respektive radar. Jedu 90. Nebylo to svedený teda do jednoho pruhu, nezastavovali všechny. Ale přede mnou zastavili auto a mě nechali projet. Takže těch 90 je tady asi OK. Teď mi řekni, co mám já teďka bejt, auto nebo ten, a tady mi to ukazuje 70, takže jsem jako autobus, nebo jako nákladák. Back when the border towns were wild, father died outside Tucson, still wearing that rebel smile. Now it's my turn holding the banner, black leather stitched with family sins. Every generation burns a little faster, but the road keeps going. We are the last outlaw dynasty, born beneath curses. Tady opravdu ta krajina jiná. Taková, no jiná. Ale krásná. Těším se na další cestu.
sun goes down on a broken line. Feels like running out of time. Every mile slows me down, like I'm sinking in the ground. I don't run, I don't hide. Got the truth here by my side. No more lies left to say, no more games left to play. Let's ride, don't lie, cuts you deep inside. Every truth you had. Krásná horská příroda, potůček. Let's ride, don't lie, no more alibis. When the road runs dry, you face what's inside. Tady v těchto místech mi přestal nahrávat mikrofon. Nějak jsem si drcnul asi do kabelu. Ale asi jsem říkal něco, že krása střídá nádheru. Takhle v horách uprostřed v podstatě širokých kanionů vede krásná čtyřproudá silnice, krásný asfalt, teďka v květnu, to neklouže. Ty hory všude kolem mě úplně fascinovaly. Let's ride, don't lie. Teď se blížíme zase do dalšího horského sedla. Tady Sakal Tutan Getsidi 2160 metrů nad mořem. No a nezbývá nic jiného, než opět polepit samolepkou, když už je mám, že jsem tady byl. Byl jsem tady. Before the dawn, at least I kept riding. Tak už jsem tam. Teď už mě nikdo nesmaže. Na tenhle kamion jsem pořád mával, vždycky v každém sedle. Protože do kopce jsem ho předjel a z kopce on předjel mě, protože já jsem dodržoval tu rychlost. A zase nějaký můj postřeh, jakože krása střídá nádheru, protože opravdu tady krása střídá nádheru. Teď přede mnou hory, do kterých zítra pojedu, nebo přes které pojedu, doufám, že tam ten sníh nebude sedět v sedlech. A napravo tady je vedle mě koryto řeky, který asi, když taje sníh, bude dost plný vody. Ale vypadá to nádherně. Tak blížíme se do místa ubytování Erzincan. Tak, tady mám vlevo hotel, takže se jdu ubytovat a zítra ahoj. Devil's Kilometer. Aha, jasně. Ještě
Ještě potřebuji tady to zavřít. Takže dobré ráno, zdravím vás z Erzinkanu, kde jsou všude okolo hory. To jak je to pokrytý ledovkou nějakou či co. A 5. A nefunguje navigace, tady taky ne, dobře. Ale předpokládám, že jde. No, 11. Yes. No, cut. Hey. Salam. Přesně vidím. Ale zase bude víc rozumět asi, no, ale ne, že bych do toho chtěl kecat nějak furt. Tak, ale tady ještě jedna. Tady startování dneska v pohodě. Jak na zkoušku, tak teď, tak všude, tyjo, to by přijste opravdu veliký tady. Bych nechtěl, aby se mi to proběhlo pod kola. Uvidíme, jestli to projedeme, ale tak jako myslím si, že by neměl být problém. A teď jdeme tak nějak jako fák, podle předpokládám, že pojedeme něma údolím. Tak objedeme tady tu bez sněhu, pod sněhem. Takže doufám, že to tak jako dobře dopadne, tak ukaž, tady to taky. Jedeš, jo, jedeš, ok, jedeš. No, to je krátký jenom. To je jenom krátký tunýlek. Byl strejda siráku. Tak jdeme dál teda.
jak čedičový skály, tyjo, jako černý úplně. Nevím, čedičový. Může být čedičový? Černý? Může, ne? A zase na ten vláček tady mají normálně tunel udělaný. Asi, aby tam na něj nepadaly ty kameny. No jasně. Aby na to nepadaly kameny, ne? No, tak to je hustý, tohleto. To je hustý. Uf. Video ukončíme a já se budu kochat. Super. Yeah. Yes. Stayed 2 days in Chile. Takže tenhle sympatický pán přiletěl z Kanady do Antálie a teďka oklikou přes Erzincan se vrací zpátky do Istanbulu a je mu 68. Tak další policejní kontrola, ale tentokrát opravdu jenom kontrola. Tady po mně chtěl řidičský průkaz a já jsem mu dal místo toho for motorcycle. malý techničák a hrozně se divil, že tam nemám fotku, tak jsem mu tady ukázal mezinárodní řidičák. A pak jsem si teprve uvědomil, co jsem mu to předtím ukázal. Ale tím, že to byla jenom kontrola, jak se to zkontroloval a jdu dál. Jo, ještě jsem si vzpomněl, jak jsem dneska vycházel ven a vytlačoval jsem motorku, že mám vlastně něco v tom kole. Jak jsem zjistil asi před 3 dněma. Tak jsem říkal, tak to zkusím vytáhnout, jestli tam třeba něco není, nebo jestli se mi to zdá něco blbýho. Tak jsem to tam chvilku šťoural nožem. Pak jsem to kleštěma vytáhl jako a bylo to asi 7 mm dlouhý střep. Přesně tím nejostřejším samozřejmě zabodlej do mýho kola, ale naštěstí do dezénu aspoň. Takže to neproděravilo běhoun. Where are you from? Czech Republic. It's Germany. What is your name? Huh? What is your name? Petr. Huh? Ah. What's your name? Fatih. Huh? Fatih. Ah. My name is Muhammed Ahmet. Ah. Motoru çekebilir miyiz? Hadi bak foto. Foto. Yes. Hadi abi. Okay. Tamam. Tak, super. Čau.
Okay. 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 Bye bye. Okay, okay. Thank you. Czech Republic. Czechoslovakia. 5,000 kilometers. 5. It's a go to Ararat, I go back. 200 kilometre. Yok fazla. 200. Olmaya 200 kilometre. Allah. Okay. Wow. Okay, bye. Hey. Doesn't whisper. It bites. Midnight tease. Stretching through the dark like claws across his arm. Every mouth feels sharp tonight, like danger under light. Wind cuts hard against his skin, like trouble closing in. Some nights hunt you down. Midnight tea, pulling at my soul. Midnight tea, never letting go. Every mile still drags me near to what I fear. Rain slides slow across the lane, like blood inside the rain. Every bridge beneath the moon feels like coming too soon. Still no peace inside his chest. No, takže teďka 170 km do ubytování. Teda myslím, že tam mám přímo hotel Ararat, ale Kraťas. To je jedno, to neřeš. To je nádhera, to je nádhera, to je nádhera, pane bože! Jako nějaký peníz tam můžu vybudovat. Když se píše, že platilo 3 eura, ale že to neberou samozřejmě v eurech, ale v tureckých lirách. Tak teoreticky to jenom platí, už se platí asi jenom hotově. Prostě jako v Sultanchání, maximálně tak IBANem. No to platí
šišár hrát, on se platil za volbu. Je takový malý potůček, ale co všechno dokáže jako tady strhnout celý ty boky potom, že jo, do toho. Když se to tady rozvodní asi a běží tady ta voda, je tady ten sluš, Myslím si, že všude nebyla nějaká značka nebo něco. Smrdí tady benzín. Doufám, že to není můj benzín. Takže to pak nezbíráš. Jsme tady. Stojí policajti, a pak stojí obráceč. To má to mahá, už to vidím. Ale tak to je hustý tohleto. Tak do tohohle bodu to směřovalo. Tady jsem chtěl dojet. Ararat malý a velký. Odsud už pojedu jenom zpátky. Jsem tady! Jsme nějaký v centru. Proč to nejde tady?
A kde? Hotel Ararat, aha, výborně. Jo. Jestli, akorát, že nemám kde zaparkovat tady. Sometimes. Morning finally came, Do Džugbajatu but he kept riding. jsem chtěl zaparkovat, tak jsem zaparkoval na ulici. No a pak jsem se chtěl zeptat, kde můžu zaparkovat, jestli máme parkovací garáž. Máme skvělou parkovací garáž. Tak stojím tady pod recepcí. A když jsem nějak vyjel, tak doufám, že vyjel. Jsem nějak rovně a pak tu tady dorazím. Bude to zajímavý zítra. Stretching through the rain, like a vein beneath the pain. Every mile pounds in his chest, like the road won't let him rest. Cold wind tearing through the dark, like fire without a spark. No peace waiting anywhere. Some roads feel like survival. Výhled z balkonu mám jedinečný. Dávám si to kafe a koukám na Ararat. Jenom lehce špička v mracích. Pro tenhle pohled jsem sem jel. Já se vydám na starověké město Ani a možná na palác Išak Paša. Uvidím.